Čau, takže jsem tu zase já, hňahňa, a se mnou je tu můj Aoni Let's Play. Minule jsem našel tady tuhle tu levnou děvu a vlastně nevím, ale přijde mi, že je tam spíš jen tak na okrasu, protože nic nedělá, furt opakuje dokola. Nějaký jméno, no, nějaký Takuro, vůbec nevím, co to je. Nějaký hlupák. To, co jste teď slyšeli, byla mé SMSka, za tu se omlouvám. Ještě mohla být. O, tady něco může být. Ní. Při nejhorším budu přemýšlet na YouTube, jakým zvykem. Teď už jsem byl. Tady taky. Ní. Pořád otvírat tyhle dveře už nejdou. Ovšem. S tím by se dalo něco dělat. Ne, uložit, ne. Bum. Co když to tam vrátím, tak se nestane nic. No. Tady něco u téhle ženy. Nic. Jožu! To tu nic nemáš? Šupně chudá. No, tak... asi... přemýšlet na YouTube, takže za chvíli jsem zpět. Po dlouhém přemýšlení jsem na nic nepřišel, takže to budu muset nějak vykombit tady. No, co za místnosti máme k dispozici? Knihovnu. Možná, když tu zatáhnu za nějakou knížku, tak se něco otevře. Zatím se stalo pěkný hovno. No. Ní. Možná tady na... něco bude? Ne. Ty vole. Tak si dáme něco k jídlu? Ne, nedáme si nic k jídlu. Jej. Jdi do prdele. Kam jsem se vlastně ještě nedostal v tomhle v tom baráku? Protože mně přijde, že už jsem se dostal všude. Sem můžu. Můžu takhle hezky nahoru. Můžu sem. Můžu dokonce i sem. Dokonce můžu sem. A co je nejzajímavější, můžu sem. Pak můžu jít sem, takhle hezky semka. A potom sem. No, jenže. Co teď? Jo, ještě můžu sem. Jenže je mi to naprosto k prdu. Tak když vystoupám nahoru, tak je tady jenom tahle ta místnost. Co kdybych rozkuchal to křeslo?
vůbec mám? Some sort of code, a map. Zapalovač, door knob, screwdriver. S tím by se něco dalo dělat, ale... Elču. Ní. No, víš možná. Něco se děje. Něco se děje. Ti mrdáne. Ty vole. To bylo nečekaný. No a teď sem nejdeš, viď? No, ty jsi srábek. Ty vole, tak... Že by tady něco bylo. Ty jsem to asi posral. Polštář nemůžu rozkuchat. Koš! Nic nepoví, ta furt říká to debilní jméno. Ne. Aha, dobře. Už vím jak na to, už jsem na to přišel. Tohle je dělaný s... No, něco je tady špatně, že jo. Takže já si hezky vezmu tady tohle a rozkuchám to. Na tohle jsem přišel úplně sám, vidíte, jak jsem chytrý. Jo, teď jsem ještě musím dát tuhle blbost. Ne, ale na to, že tam musím dát tu blbost, jsem fakt přišel sám. To už zase, jo. No. Ježiš, já jsem se tak lek. No počkat, takže password. Jo. Úžasný. 5, 5, 5, 5. To není ona, a to není ona! Ne, neznásilňuj mě. Parchant jeden fialovej. Počkat, takže... No to s... musím zapojit svůj mužek. Když bych dal ty horní pryč, tak nám zbyde 4. Jedna, tři, čtyři, no, to je blbost. Nevím. Tak, konečně jsem to pochopil a začínám věřit tomu, že tahle hra je strašně těžká, co se logiky týče, protože tentokrát jsem si to nevymyslel z hlavy. Na tohle bych nikdy nepřišel. Takže jak je kód? 4, 2, 6, 5. Pro ty z vás, co chtějí hrát tuhle tu hru, nebo prostě který jenom zajímá, jak jsem na to přišel, jde o to, že tyhle ty tečky, ta tečka, která je hned nad tou čarou, je 5. A všechny pod tím, dokud neskončí, dokud tam není mezera, jsou 1.
to se sčítá. A ty, co jsou nad tou lajnou a nejsou hned u ní, tak to je nula. Takže tohle je 4, tohle je 2, tohle je 6 a tohle je 5. 4, 2, 6, 5. Mělo by to takhle bejt, takže to jdu vyzkoušet. Jestli jsem to pochopil správně. Navíc mě tam ještě bude pronásledovat ten blbeček. 4, 2, 6, 5. A vidíte? Je to tak. Ne, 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 ne! Do prdele! Tam jsem se měl schovat do té skříně. Ty vole. Ale aspoň, že mám to heslo. 4, 2, 6, 5. Běž, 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 kurva, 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 schovej se tam. Ne, ten mě najde, ten mě najde. To je v píči. Ne, ne. Ježiš, já tak nenávidím. Vlezlý modrý smrdi. Připomíná jednoho mýho spolužáka, o kterém se teď fakt nechci nějak vybavovat, protože je to kretén. No, ty nejseš o nic lepší, oníku. Ty vole, on mi... Nasrát, vole. Jo! Jo! Jo, utek jsem mu. Tady nic není. Jeee, on je to zamčený. No, dostal jsem se do další části domu, což je fajn. Ej, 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 to nebylo vtipný, to nebylo vtipný. A budu si posouvat zase židlu. Já už to vidím, mají posun a on tam vylítne ten modrý parchant. Metal rod. Bude metal. Čekat ještě zatím, co ne. Takže safe. Teď se koukneme sem. Ne. Co to je? Proč to takhle vždycky problikává? Hele, tady jsou nějaký kraviny. Ne, to se opravdu nerovná. To poznám i já, že tohle se nerovná. Zajímalo by mě, jestli tohle, co tu je, tu prostě jen tak, anebo to... knížka. Nebo to něco. Už tam je kurva ta knížka. To je... Seems to be here. Co? Ano. Zapálíme knížku. Ne, zapálíme knížku. Ty vole. Co je tady vůbec všechno? Jen tohle. A tady je to zamčený. No, takže pro dnešek to asi bude všechno. Komu se video líbilo, ať dá like, komu se nelíbilo, tak ho může dát klidně taky. Pokud u nás nemáte odběr a líbí se vám naše videa, tak k nám odběr dejte. A ještě jedna věc, zřídili jsme si Facebook stránky, takže když tak to lajkněte i tam, a abyste věděli, kdy
kdy jsme natočili nový videa a takovýhle blbosti. Něco o nás se tam možná i časem dozvíte. Založil jsme je dneska, takže tam toho moc není ještě. A já končím, takže... Čus.